Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. V dnešním dalším videu si otevřeme dva boxy Upper Deck Extended 2021-2022. Extended series začaly vycházet poprvé minulý rok a byla to vlastně taková, jak kdyby series 3, která navazuje na Upper Deck Series a byli v ní nováčci, kteří se nevešli do předchozích dvou sérií a většinou na těch Young Guns nebyly až tak zajímavá jména. To se může ukázat samozřejmě v dalších sezonách. Čím jsou extended zajímavé, jsou určitě inzerty a těch je tam požehnaně, to se mi na té sérii hodně líbí. Jsou tam různé varianty, hlavně updaty a retro designy a podobně a jsou na nich vlastně nováčci z celé sezony, ne pouze vlastně ti, co jsou v extended, ale z celé sezony. V boxu bychom měli najít 4 kanvasky a mezi nimi můžou být třeba i maskoti. Retro karty, které byly vlastně už loni, teďka máme retro karty v designu Series 2006-2007 a ty by tam měly být 4. Měli bychom tam mít 2 Black Diamond karty a vlastně v designu Black Diamond tak, jak jsem měl rád já, a jsou rozděleny vlastně od Single Diamond, od jednoho diamantu a po Quad Diamond, 4 diamanty, nejsou to diamanty v kartě. A jak jsme mluvili u Black Diamond, jsou to pouze vlastně čtverečky na kartě, ale ty karty vypadají skvěle. Měla by tam být jedna SPX retro karta v designu 99-2000, klasicky jedna French Parallelka, 2 Hologer FX karty a jedna SPX Finite a jeden insert, a to buď Clearcut, Desert nebo nějaký jiný prémiový insert. Jsou tam krásné inserty NHL Records, karty v designu Trilogy a podobně. Opravdu na co se těšit a v každém balíčku by měl být nějaký takový hit. Jdeme se na to mrknout. A jdeme na extended. Hlavky už budete většinou znát. Riley Sheenan, Inostroza, Paterin, VC a hnedka první karta je Trilogy. Rookie Premiers Level 2 Morgan Barron do 499, tak to je pěkná trefa. Rangers, Seth, Montour a Kara. Kara, tak. Druhý maliček. Anderson, Holtby, Ristolainen a máme modrou Dazzlers. A je to Jack Campbell, ještě v barvách Toronto. Už bude hájit bránu Oilers. Rodriguez, Forsberg, Lenin, Karčepsen. Perot, Sutter, Hill, Hamilton a první Young Guns je Riley Tufty, Zadalas, Jones, Fagel, Kemper. Holden, Mason, Appleton, Corey Perry a Canvas je Riley Smith z Vegas. Stanley, Sutter, Eberle a Howden. Eberle má karet, tak to je v letošním ročníku. Myslím, že v sérii 1 je za Islanders, v sérii 2 za Seattle, a tady zase za Seattle. Reeves, Heinen, Johnson a retro Evgeni Malkin. Akampa, Bear, Milano, Dobson. Hyman, Jason, Ellis a Retro Young Guns. Je Henry Lapierre. Hezky. Hezky, hezky. Parisi, Bogosian, Coleman a Donald.
Bastion, O'Connor, Connor McDavid na řadové kartě, Matt Roy a Young Guns Isaac Phillips z Chicago, Murray, Geeky a Gordy. Trenin, Schwartz, Mrázek a máme holo, GRFX, a už jsem to prozradil, je to Mark Stone z Vegas, to je hezký ten efekt. Nolan, Patrick, Thompson, Kyra a Koniano. Otvírá se to příjemně ty extendy. Jeden balíčku něco. Kerr, Brossoa, Janmark, Johansson a máme Black Diamond. A je to Jake Gensel, jedničkový diamond. Single diamond, Rowney, Dion, Joseph. To dělí vlastně podle počtu těch čtverečků tady, čtverců. Dole, kdy ty nejlepší hráči, jak ve starých diamondech, tak jak to bylo nejlepší, měli 4, quad diamond, Bukvist, McMichael, McCain, Matthews a retro, Leon Dreisaitl, Merrill, Lewis, Bučněvič. Ulmark, Bonino, Halák a Young Guns je Justin Dunford z Columbusu. To na sebe. Led, Matheson, Bouzek a Lauzan. Arvidsson, Bellemare. Dudrou, tak a máme High Gloss, máme High Gloss, je to teda Alexander Carrier z Nashville, ale máme High Gloss, 6 z 10, super, to se netahá každý den, takže Nashville, no ano, kdyby byl třeba někdo z těch hostáře hráčů nebo tak, Peyton Krebs, Grubauer, Nate Thompson. Tohle mi ty lenský extended přišly trochu lepší, že tam bylo víc těch All-Star hráčů, tady jsou vlastně takový ty fotky, kdyby ve studiu McDavid a to, a myslím, že jich je i méně, takže ten set se skládá z trochu, nechci říct jako špatných jmén, ale ne, tak zvučních. Dan, Eichel, Lundström, Vasilevsky, to je ono, vlastně takovéhle. A Alex Turcotte, Hologer FX, Rookie. Mitch Marner, Gorigasky a Tanev. Skválně mi dali hnedka dvě do dalšího balíčku, aby mi potvrdili, že jich není tolik. No, že jich není tak málo. Tak, myslím, že High Gloss bude asi hit našeho boxu. Elliot, Clutterbuck, Seth Jones a tady máme SPX Finite. A je to Dawson Mercer do 799. To je hodně dobré jméno. Jsou silnější ty Finite jak loni. Hrany zadní jsou taky trochu na tom hůře, myslím, dělá prostě problém ta tloušťka, ale zepředu vypadají super. Takže Dawson Mercer, Richie, Evan Bouchard a Adam Larsson. Nosek, Grace, Voráček a Scott Perunovič je další Young Guns. Pořadí čtvrtá, Flery, D'Angelo, Forsling, Eriksson. Formerton, Kotkaniemi, Marchment a máme Rookie, Black Diamond. A je to Spencer Knight, Rookie Gems. Tak to je super,
Mám radost. Double Diamond, Spencer Knight. Zrovna jsem myslel na to, že by tam měly být dvě ty Black Diamond. Strowman, Evander Kane, Ranta a Sanford. Tak to je moc fajn. Tak. Schmidt, CC, McGinn, Lafferty. A francouzská varianta je Jamie Oleksiak ze Seattle. Máme i French verzi. Barči, Sevard, Ondřej, Kaše. Ledy, Švečníkov, McDermott a Pius Sutter na druhé kanvasce. Giordano, Brassard, Rantanen a Blackwell. No, tady je vlastně oproti těm All-Star Rognity i ta inaugural game Seattle. To je vlastně Epps ještě jednou. Russell, Drieger, Dvorák, Fox a další canvas je Jordan Kyrou a Kale Makar, Kerik a Dadonov. Vladař, Kampf, Kunin, Fleury a Young Guns, Charlie, ta Young Guns. Canvas, Charlie, Coyle. Tu druhou Kaliet, McCabe. Vidíme se do finiše prvního boxu. Isik, Down, Reimer a retro je Patrick Kane. Fleury, Hamilton, Thornton a Marchand. Duncan Keith, Atkinson, Pitlick, Ruffo a Young Guns je Cole Schwind z Floridy. Nedeljkovic, Hoffman a Bluger. By tam ještě mohla být dneska nějaká ta ještě ten die-cut insert. Donskoj, True, Jendl a Young Guns, Brankars, Zachary Savchenko, Brankars, San Jose, Garland, Middleton a Anderson. A poslední balíček prvního boxu. Checklist, Seth Jones, Marc-André Fleury, Forbot, Pullman, a na něm je přilepený, a je to SPX, Podkolzin, to tam teda nějak často. Vasily Podkolzin, NHL, rookie, SPX, Vancouver, Foligno, Dickinson, Nemeth a Hák. Je první box, Spencer Wright určitě, Dawson Mercer, superkarty. A hlavně High Gloss, sice kariéra, ale je to desítková karta, pouze 10 na světě. Tam je druhý box, Extended, ten první byl fajn, je to hlavně, aby jsme doplnili nějaký karty, ale těch přijde pro dalších lidí hodně, když ty Extended se neotvírají tak velké množství. Tak určitě zbry. Kloci skupiny od Martina, budeme mít nějaké karty a z kluku na přeprodej. Vždycky záleží na těch Young Guns, když jsou dobrý Young Guns, tak těch karet máme mraky, protože to lidi otvírají ve velkým. Tak, začneme Eblím na konci. Appleton, Perry, Schmidt, Cody Ceci a hnedka máme a Young Guns a je to Mason McTavish, je to ta retro Young Guns, tak to je super. Mason McTavish. Jsme začali hezky. Eberle, Sutter a Stanley. Tak jak to. Takže v obou boxech jsme měli Retro Young Guns a už je dobré jméno.
McGinn, Lafferty, Pisik a máme Triple Reflection ruky, a to Trevor Zegras. Anaheim nám zatím ovládá tenhle box. Tu jsme vlastně neměli tu Reflection, vypadá slušně letos. Pitlick, Raffle, Reeves a Engans, Josiah Slavin, Blackwell, Nedirkovic, Hoffman a Bluger. První Engans. Drieger, Dvorák, Fox a první retro je Roman Josi. Sanford, Makar, Kerry, Kadada. Kunin, Flery, Checklist, Forward a další retro je Tage Thompson z Buffalo. Woodrow, Kalief, McCabe. Nějaký ten die-cut insert vidět naživo. Nick Dowd, Reimer, Bastian, Connor a máme Young Guns, Canvas Black, Justin Baron. S kým mohlo to být? New Hook? Nevím, ne, ten nemá vlastně tady, ale... Paráda. Je Black. Young Guns Canvas, Justina Barona, Skolera Verenč, Flurry, Hamilton, Thornton. No, tenhle box teda zatím hodně slušně začal. Einen, Johnson, Davidson, Belamer a Holo FX je další Anaheim a je to třetí do party, je to Jamie Drysdale na Holo Gear FX. Kampa, Bear, Dobson. Kdyby to bylo Group Break, tak tady Anaheim časně vede. Donskoy, True, Jendl, Ghostis Bear a druhá Young Guns je Matthias Norlinder z Montrealu, Donato Garland, Middleton. Tak, McDavid, Roa, Trenin a další Young Guns je Mason Shaw z Minnesota. Marchand, Mergiti, Gordy. Pullman, Bukvist a Jan Kruk a máme NHL rekord, ale myslím si, že jo, je takhle zlatá, to není nějak NHL rekord a je to Glenn Hall, paráda. Glenn Hall do 250. Tak teď jsem se zaskočil, protože nevím, myslím, že nejsou, ale že mi přišli právě, že nejsou tak lesklé, tak tohle je paralelní varianta. Glenn Hall, super. Foligno, Dickinson, Nemeth, aha, to je moc hezká karta, i když asi v té černé variantě se mi líbí hodně. Tak pasuje prostě k té vinylové desce. Woodrow, tak. Elliot a máme máme Black Diamond a je to Jack Eichel Double Diamond. Milano, Krebs, Kurvoer, Thompson, ale zatím je to moc hezky plněné. Schwartz, Mrázek, Carrier, Brosová a první kanvaska je Shane Gostisbehere.
Arizoně, Patrick Thompson, Keira, Jujar Keira, tak. Clutterbuck, Seth Jones, Nosek a Graves. A máme maskot. A je to SJ Sharky, maskot San Jose Sharks. Tak tyhle maskoti jsou populární. Obecně maskoti na MVPčkách se furt velice dobře prodávají. Richie Bouchard, Larson. Janmark, Johansson, Ledy a máme francouzskou verzi Young Guns, francouzskou, a je to Alexej Toropchenko ze St. Louis. Takže francouzská Young Guns, Coliano, Rooney, Dillon a Joseph. Zatím je to moc, moc pěkné. Voráček, Vladař, Kamp, Checklist, Flery, D'Angelo, Forsling a Eriksson. Nevím, jestli jsem něco přehlídl. A máme teda baseballíček, ten jsem ještě tuším asi neviděl, ale je to možné. A pardon. Samozřejmě Young Guns, Checklist. Nezmátl, takže Alex Turcotte a Alexander Holtz. Náhrada za to, že máme Black Canvas Young Guns a francouzskou, tak máme k tomu checklist. Svečníkov, McDermott, Keith, Atkinson a Igor Šestěrkin retro. Giordano, Brassard, Mikko Rantanen. Furt nám to zpívá dost na otevření. Dezingel, Reinhardt, Cole, Stepan a Young Guns. Je Daniel Tarasov, brankář Blue Jackets. Chára, Rodriguez, Oden. Brown, Gulbrason, Montebou a máme hezky zlatou Logger FX a je to Quinton Byfield. Anderson, Hubbardou, Alexia Hathaway. Butcher, Hunt, Ekman, Larson, Wedgwood a máme Rookie James na Black Diamondu. A je to Lucas Raymond Quad Diamond. Tak to je skvělá trefa. Tohle je hodně povedený box. Lucas Raymond na Quad Diamondu. Jsou si kurály Tatar. Tak teď už máme splněno. To už bylo vlastně s tím McTavishem na začátku, tohle je moc, moc pěkné. Helm, Kulikov, Blay a Alex Nedelkovič na kanvase, to je jaký fajn. Bean, Amico, Haula a Montour. Bývá nám pár balíčků. Překvapí nás ještě něco, tady máme nějakou silnější kartu. McMichael, McCann, Austin Matthews, pardon, a je to paráda, můžete vidět Nathan McKinnon, SPX Finite, ta základní 1999, takže tenhle hit se podařil. Merrill, Levy, Sebučnevič. Poslední tři balíčky, tak ještě něco nám
naloží tenhle box, už tak hodně, hodně dobře plněný. Eichel, Lundström, Vasilevský a na kanvase Alex Pietrangelo. Lauzon, Marner, Goligaský, Tanev. Ulmark, Bonino, Halák, Dan a ještě na Angance, je to Seth Jervis, tak to je dobré jméno. Seth Jervis z Caroliny, Led, Matheson, Bouzak. A poslední balíček dnešního otvírání. Formeton, Kotkaniemi, Marshment, Russell a máme SPX taky na konci. A je to Clinton Byfield, tak to už je lepší než pod Kolzin. Je Byfield i na SPX, tohle je teda paráda. Strowman, Kane a Ranta. Tak z tohohle boxu jsem nadšený. Po nevyvedených series tu v retail variantách se mi tohle hodně líbí. Lucas Raymond na Quad Diamond. Black Canvas, Young Guns, paralelní NHL rekord Glenn Hall do 250, Mason McTavish na Retro Young Guns, Clinton Byfield, francouzská Young Guns, Mascot, super, paráda. Tak to byly naše dva boxy Upper Deck Extended, já jsem z nich nadšený, hlavně ten druhý byl hodně vydařený. Klidně napište do komentáře, jak se boxy líbily vám. Všechny karty z tohoto breaku se objeví zároveň s tímto videem na našem webu. Řadové karty budou formou kup teď a všechny inserty, paralelky, ruky karty a podobně budou v aukcích od 25 korun. Můžete vyhrát na našem webu, nepotřebujete proto žádný placený účet, stačí být pouze zaregistrován. A jakmile vyhrajete aukci, máte ještě od nás 3 týdny na to, kdy můžete nakupovat další karty, až se rozhodnete si karty poslat, tak nákup dokončíte. My přejdeme na soutěž, kdy v září už soutěžíme opět o hobbybox a tentokrát je to trošku starší box a je to Pacific Adrenaline 2002. Co musíte udělat pro to, abyste ji získali, stačí odpovědět v komentáři na to, na co se vás za chvíli zeptám a být odběratelem a našeho YouTube kanálu, to stačí kliknout na tlačítko odebírat pod tímto videem. A moje dnešní otázka zní, který z hráčů na Young Guns ze série Upper Deck Extended si myslíte, že za pár let bude mít nejvyšší cenu? To je ode mě tedy vše, nezapomeňte dát like, nezapomeňte dát odběr a já se na vás budu těšit u dalších videí. Mějte se krásně, ahoj!